Dobrý den, mé jméno je Zbigněk Kocur a jsem z katedry telekomunikační techniky ČVUT v Praze. A dneska bych se tady rád zmínil pár slovy o tom, jakým způsobem vlastně používat nejznámější nebo jeden mezi ajťáky z nejznámějších nástrojů, a to je iPerf, protože ve spoustě zařízení ho najdeme. Najdeme ho jako software, ale fakticky moc jako lidí neví, jak funguje pod pokličkou, a už méně ví, jak, co si má vlastně myslet o těch číslech, které z toho lezou. Protože dneska můžeme v rámci měření přenosu, v rámci měření konektivity fakticky docházet k různým číslům. A ať už internetový provideri nebo ČTU, tak fakticky plošně testují, měří, ověřují. Takže vlastně, jak zde vidíte, mám zde ukázku pár screenshotů, kdy všechno to nějakým způsobem je na pozadí iPerf, vždycky z toho leze nějaké jedno číslo. A teď otázka, věřit tomu, nevěřit tomu, dá se z toho získat něco víc. Takže vlastně celá tahle ta mini přednáška bude o tom, co vlastně se s tím iPerfem dá nějakým způsobem dělat a jak případně ty data z něj použít pro nějakou třeba pokročilejší diagnostiku. iPerf jako takový je open source projekt, který dneska najdeme ve dvou verzích, které se ku podivu vyvíjí paralelně. Takže najdete utilitu iPerf 2 i fakticky utilitu iPerf 3. Platformově je to pokryto vlastně skoro všemi operačními systémy, na které si můžete vzpomenout. Tam je jenom dát si bacha na to, že ne v každém systému funguje všechno a ne v každém systému to funguje tak, jak by si uživatel představoval. V rámci architektury jde o client-server, takže vždycky musí běžet nějaká serverová instance, která vám vlastně potom komunikuje s tím klientem a mezi nima probíhá právě měřící tok. Co se týče samotného měření, je podpora TCP i UDP přenosu a kromě toho, že jsme schopni zjistit maximální dosažitelnou přenosovou rychlost, tak lze získat i údaje o zpoždění ve smyčce, vlastně RTT, dokážeme měřit jitter a parametry, které jsou, právě souvisí i s nastavením toho TCP/IP stacku, se kterým bych vám teďka chtěl trošku seznámit a ukázat vám vlastně, co se dá vlastně pod tímhletím pojmem představit. Co se týče pak samotného přenosu, tak máme zde režim upload download, takže dokážeme vlastně měřit vzestupný i sestupný směr a také umíme měřit pomocí paralelních toků, které jsou velmi nezbytné pak pro nějaké efektivnější vytížení přenosového kanálu. iPerf 2, iPerf 3. Když máte měřák, ať už to je značka prostě různých značek, tak fakticky vždycky tam vidíte pouze pojem měřit pomocí iPerfu. Pokud prostě máte nějakou distribuci operačního systému Linux, tak fakticky tam už si můžete vybrat dvojku nebo trojku. Spoustu lidí, pokud nezabrousí na stránky toho vlastně projektu, tak ani neví, že je více verzí a těch více verzí je vlastně paralelně vyvíjených. Dvojka, trojka, hlavní rozdíly, těch je několik, ale jsou fakticky docela zásadní. Na prvním místě mám CSV versus JSON, protože vlastně takhle oba dva ty příkazy, nebo ty programy se spouštějí z příkazové řádky. Výstupem je fakticky nějaký výpis na standardní rozhraní, ale můžete si vygenerovat právě i nějaký log. iPerf 3 vznikl genericky později, tím, že vlastně dvojka byla docela zásadním způsobem přepsána, takže jako výstupní formát s docela hodně informacemi podporuje JSON. Dvojka zase podporuje CSVčko. Co už je důležité a méně známější věc je, že dvojka je schopná fungovat jako server a ta jedna instance serveru dokáže obsloužit několik klientů. U trojky to je tak, že jedna instance serveru vám obslouží jednoho klienta. Takže abyste vlastně dokázali obsloužit více paralelních klientů, musíte k tomu pustit adekvátní počet serverů. U dvojky je dneska stále všechno staticky. Takže pokud si testovat s nějakými parametry tu linku, tak musím spustit adekvátně server, který vlastně bude mít shodné parametry.
Trojka si dokáže tyhle ty parametry vykomunikovat sama, takže stačí mi pustit instanci takhle iPerfu v režimu server a víceméně to, co si nastavím na klientovi, tak se mi vyjedná v rámci toho serveru a mám vlastně sestavené spojení a test dle těch právě parametrů, které si na tom klientu určím. Další důležitá věc, která se velmi hodí, je, že když vlastně měřím iPerfem 2, tak mám vždy pouze informace z té strany toho vlastně klienta, na kterém pouštím ten test, takže to, co vlastně získám za ty informace, prostě padají pouze na tu klientskou stranu. U iPerfu 3 si můžu stáhnout i log právě z té serverové strany, díky kterému se dostanu mnohem více prostě parametrům, které pak můžu použít pro nějakou analýzu. U iPerfu 2 je dneska vlastně možné udělat obousměrný test v jednom spojení, takže fakticky testuju upload i download a ve směru vlastně, kde mi chodí potvrzovací pakety, můžu mít payload, takže v rámci toho testu vlastně můžu zatížit v rámci toho jednoho TCP spojení fakticky oba směry. U iPerfu 3 to tak není, tam abych mohl dělat vlastně duální test, tak fakticky se startují dvě instance, takže v reálu mám jakoby v té síti dvakrát více paketů, i když u toho iPerfu 3 vlastně ta půlka těch paketů jsou pouze ACKčka. Dvojka oproti trojce má navíc dneska docela hodně funkcionality v rámci měření vlastně TCPka, sestavení spojení, je možné do sítě injektovat resety TCPka a fakticky taková drobná emulace toho chování právě té sítě a síťových systémů pro to, když chci právě testovat, jak se TCPko chová, jak je TCPko odolné, tak tohle to vlastně lze dneska ve dvojce najít. Trojka zase má trošku lepší vlastnosti, když pak si dělat nějakou analýzu těch naměřených dat. Zaprvé mám těch dat, vlastně té měřící telemetrie je mnohem více, ale dokážu si trošku upravit i, abych dokázal mnohem lépe ty data vyfiltrovat. Technicky potom, pokud si měřit, tak odpovídá to vlastně i tady tomuhle tomu stavu, kdy iPerf 2 běží jako jedna aplikace a každý připojený klient, každý připojený tok, který tam je, je formou vlákna. Kdežto u iPerfu 3 je vlastně všechno formou procesu. Takže když pouštím vlastně takhle iPerf 3, pustím ho s jedním vlastně klientem a dám si několik paralelních toků, tak se mi nastartuje vlastně takhle adekvátní počet procesů. Tím pádem v rámci vytížení té sítě, v rámci vytížení toho operačního systému, toho stroje, musím s tímto přístupem počítat a musím počítat i s danou alokací paměti, kterou vlastně pro to měření budu potřebovat. Takže to je nějaká skupinka těch parametrů, které vlastně mi dělají rozdíly mezi iPerfem 2 a iPerfem 3. iPerf 3 je konstruována fakticky jako ten měřák, který dokáže vytížit ty nejnovější vlastně přenosové technologie, dokáže se použít od jednotek megabitu po stovky gigabitů za sekundu, pokud se vhodně nastaví a hlavně vhodně se nastaví právě ten operační systém, který pod tím iPerfem běží. Tady jenom trošku teorie k dalšímu výkladu. Fakticky tady vidíte základní rovnice, pomocí kterých si dokážeme spočítat, jakou máme kapacitu vlastně toho přenosového kanálu, respektive na základě zpoždění ve smyčce round trip time a vlastně množství dat v tom kanále, jakých můžeme dosáhnout přenosových rychlostí. Tohle to je fakticky to teoretické maximum, které v té síti při použití TCP protokolu můžu mít, co můžu vlastně do té sítě dostat. A tady jenom ukázka toho, jak to vypadá v reálu. Když máme TCP protokol, máme nějaké množství dat, které do té sítě pošlu bez potvrzení a tomu vlastně je odpovídající přenosová rychlost. Zde dneska se pohybujeme, pokud bereme v potaz třeba technologie DSL anebo mobilní sítě, tak někde v tom rozmezí od těch, dejme tomu, 10 milisekund do těch 80,
tak při nějakých velikostech okna, dejme tomu kolem těch 512 kB, se dostávám na 100 megabitové rychlosti optické sítě, tam se blížím k nějaké milisekundě, tam fakticky ty rychlosti běží zásadně nahoru. A zase technologie typu satelitní sítě, případně právě zhoršený signál a mobilní sítě mi to RTT protahují a abych dosáhl vyšších přenosových rychlostí, tak musím zvednout adekvátně ty sípkové okno. Zde je ukázka z reálného měření. Tohle to je satelitní služba Eutelsat, která je teďka docela v rámci Evropy oblíbená. Je to konstelace družic na geostacionární dráze. Uživateli dostupná rychlost je 75 megabitů a zpoždění je 600 milisekund. Pokrytí je skoro celé země a fakticky zde jsme připravili ukázku, jak to vypadá na nejběžnějších fakticky nastavení TCP IP stecích, které vlastně v počítačích najdete. To první máme Windows XP Service Pack 3, takže pokud... Dobře, tak je to trošku historie, ale z naší zkušenosti, pokud se podíváme na nějaké embedded PLCčka anebo průmyslové prostředí, tak prostě Windows XP Embedded je víceméně v tomhletom stále zastoupeno. Takže pokud bychom připojili takovýhle satelit k tomuhletomu systému, tak při těchto parametrech linky se vyškrábe na hezkých průměrných 1 megabit. Pokud se podíváme na Windows 7, to už je trošku novější, tak v tom výchozím nastavení, tam se používá TCP Compute, tak se dostáváme někde na hezkých 2,5 megabitu. U Windows 10 a operačním systému, kde je nějaké standardní nastavení právě toho TCP IP stacku, tak v tomto případě byl limit 3 megabajty na TCP spojení, tak vlastně ty 3 megabajty mi to limitují v píku na nějakých 35 megabitů, v průměru jsem na nějakých 18 megabitech. Abych dokázal vytížit tu linku při tomhle zpoždění na těch deklarovaných 75 megabitů, tak fakticky musím zvednout paměť pro ten TCP tok na nějakých 6 megabajtů. Pak jsem schopný prostě do té sítě poslat 6 mega, aniž bych vlastně očekával potvrzení a v součtu mi to pak dá tu požadovanou přenosovou rychlost těch 75 megabitů. Tohle už je ukázka toho, kde vlastně až maximálně můžeme teoreticky zajít a už zde právě používám ty vlastně rozšířené metadata z iPerfu, kdy vlevo vidíte množství dat, které vlastně se do té sítě odešle bez toho, aniž by byly potvrzeny a vpravo vidíte tu výslednou přednosovou rychlost. První graf je, pokud se použije jeden TCP tok, druhý graf je, pokud se použije tři TCP toky a tady je pak ta výsledná přenosová rychlost. Pro tuhletu část jsme vlastně použili přenos TCP kubik, což je standardní congestion algoritmus, který máme dneska ve Windows 10, 11, případně ve většině operačních systémů Linuxu. Velikost paketu je nějakých 14 bajtů a zpoždění je 60 milisekund. A samozřejmě je to bez chyby, takže packet loss rate je nulový. Aby jsme se dostali na nějakých 220 megabitů, tak vlastně musí být pro to TCPko alokováno nějakých 33 megabajtů. Tady je docela hezký údaj v tom, že tahle ta linka, kterou zde vlastně vidíte, je vlastně rovná. Pokud tam není žádná chybovost, tak tahle ta linka, pokud je takhle rovná, je vlastně limitovaná velikostí paměti, případně vůbec schopností toho zařízení vyslat do té sítě daný počet paketů za sekundu, anebo je zase z druhé strany limitována právě tím, že ta přijímací strana není schopná toho více přijmout. Pokud si vezmeme tenhle stejný případ, ale do sítě vložíme chybovost 0,25%, což je vlastně velmi malá chybovost, tak úplně stejné nastavení TCP IP stacku nám udělá to, že z těch 220 mega jsme spadli na nějaké
1,5 až 2 megabity a tady vidíte, že to vlastně okno, které předtím bylo velké nějakých 30 megabajtů, nám spadlo na nějakých 50 až 100 kilobajtů. Je jenom tahle ta drobná chybovost při takhle velkém zpoždění nám vlastně udělala takovýhle velký propad přenosové rychlosti a fakticky v tom, že ten algoritmus toho TCPka není schopný škálovat, není schopný reagovat tak rychle, aby dokázal prostě tuhle tu linku nějakým způsobem vytížit a na ty parametry se přizpůsobit. Vlevo graf je vlastně graf toho, jak ten počítač, který posílá ty data, vidí tu síť a jak vidí, kolik dat může poslat. Graf uprostřed je, jak vlastně skrze TCP protokol ta strana, která ty data přijímá, vlastně reportuje, kolik těch dat může přijmout. Takže zde vlastně reportuje, že může přijmout nějakých 5 MB dat bez potvrzení. Zde ale nepošle víc než 100 kB právě bez toho potvrzení. A tady zase stejný případ pro jeden tok, anebo pro těch toků vlastně 3. Tady pak vlastně vidíme každý ten tok, jak se chová. To stejné vlastně potom vidíte tady z téhleté strany. A zase, zde už máme potom limitem samotnou síť, anebo právě použitý algoritmus toho TCPka, v tomto případě je Kubik, který vlastně tu svoji samoregulační schopnost má opřenou o ztrátovost té síti. Jakmile detekuje ztrátovost, tak dělá prostě aktivní zásahy do toho datového toku a tím pádem je schopný prostě se přizpůsobit tomu toku. Na co je třeba si dát bacha, minimálně u té implementace iPerfu verze 3, je to, že s ohledem na použitý kernel, tohle to je věc na Linuxu, on sice v rámci iPerfu toho logu reportuje, že je nastavené okno 33 MB, ale když se potom reálně podíváte na ten datový tok, tak vlastně zjistíte, že je to polovina. Je to tím, že u toho iPerfu nejde přímo tomu TCP stacku, anebo obecně v Linuxu nejde přímo TCP stacku říct, jak má použít velké okno, ale jde ho vlastně ovládat skrze velikost paměti, která se tomu TCPku přidělí, ale ta paměť je složena z té části, která odpovídá těm přenašeným datům a potom z části, která je vlastně určena pro ty metadata až do 7. vrstvy. A tvůrci iPerfu si tam víceméně vyhradili poměr 50 na 50, takže on sice reportuje, že je vlastně okno 33 mega, ale v reálu jsme na nějakých 17 megabitech. Zpětná strana, která vlastně reportuje tu velikost okna, tak jak ten daný systém vlastně vidí a kolik má volné paměti, to už je v pořádku a fakticky odpovídá to přesně té vlastně hodnotě, na kterou, což je vlastně ta správná a na tu se člověk může spolehnout, že to tak je. Takže zde přesně vidíte, jaký je vlastně rozdíl pak mezi těmi dvěmi reporty. Důležité je to, že pokud se mi někde v tom congestion grafu vyskytne rovná čára, tak je to pro mě signál, že je zde ještě možnost nějaká zvětšením paměti pro to TCPko dosáhnout vyšších přenosových rychlostí. Jakmile se mi v tom vlastně grafu toho průběhu, toho okna vlastně objeví fakticky takovýhle rozkolísaný průběh, tak je to signál o tom, že na té lince vznikají problémy a další zvyšování okna většinou nevede k nějakému prostě efektivnímu zvýšení přenosové rychlosti. Tady jenom ukázka, že i běžné puštění právě iPerfu s parametrem IP adresy mi na ten standardní výstup vypíše parametry, většina uživatelů se dívá pouze tady na ten konec, kolik je ta průměrná přenosová rychlost a tady právě vidíme, že podle retransmisí jde poznat, zda mám ten strop právě v rámci toho okna anebo můžu jít ještě výš. V tomto případě je to vlastně stejný případ, kdy je nulová chybovost. Tady vidíte, jak postupně to TCPko nabíhalo a pak se ustálilo prostě s nějakou drobnou oscilací na velikosti několika megabajtů a tím, že byly nulové retransmise, tak vlastně nebyla potřeba do toho nějak aktivně šahat.
A tady je stejný případ, kdy pro ztrátovost 0,1% se po cestě vlastně už vyskytly retransmise, protože to sýpko bylo negativně ovlivňováno chybami té linky, takže i pak ta celková přenosová rychlost byla vlastně nižší. Tak, spoustu měřáků má fakticky dneska zadrátovaný vlastně jediný systém měření, a to je dle RFC 6349, kdy tenhle ten standard, nevím, jak se s ním obeznámení, ale fakticky je to nějaká kuchařka k tomu, jak by se mělo při měření TCPka postupovat, ale samotný postup tam vlastně není. Tady chceme jenom ukázat vlastně, jak už v dnešních dobách je tohleto zavádějící, protože samotné RFCčko je z roku 2011 a fakticky to, co tam je popsáno, tak kromě těch metrik, které vlastně říkají, jak dlouho TCP přenos trval nebo jak byl efektivní, to znamená počet přenesených dat versus ty, co byly přeneseny jakoby opakovaně, ty jsou stále platné, ale všechny ty ostatní věci už fakticky dneska díky těm novým congestion algoritmům neplatí, ale stále se velmi aktivně používá pro měření a je problematické se ho úplně zbavit. Tady je třeba docela jedna zásadní věc, která nám říká, že pro měření TCPka nebo měření jakoby TCPka je možné do ztrátovosti 5%. Tam jste viděli, že prostě těch 5% je moc i 0,1%. A tady je taková ukázka linky komunikační LTEčka, kdy je tady přenosová rychlost 75 megabitů. Zpoždění je mezi 70 a 80 milisekundy a PLR 0,005%. A zde vidíte rozdíl congestion algoritmu. TCP Reno, TCP Kubik a nebo nové BBR. Takže při stejných parametrech linky je zde vidět, jaký je zásadní rozdíl v dosažitelné přenosové rychlosti právě s ohledem na parametry té linky. Takže pokud ti, co se dívají na YouTube, tak většinou jedou v režimu nějakého podobného BBR, protože ten vlastně Google v rámci Quicku tlačí a je tady docela zásadní rozdíl právě fakticky až nějakých 15-20 megabitů oproti těm, kdo by si prostě třeba pouze prohlíželi stránky v rámci prohlížeče, který využívá standardní služby operačního systému a běží to třeba na Quicku. Dobře, děkuji za pozornost. Pokud máte dotazy, tak jsem připraven odpovídat. Máme prostor pro jeden dotaz. A protože žádný nevidím, tak se ptám já. To RFCčko je z roku 2011 a má nějaké nedostatky. Nevíš o tom, jestli je nějaká, probíhá nějaká akce na nějaký aktualizaci toho RFCčka? Nikdo se k tomu nemá. Protože svět protokolu se vyvíjí tak rychle, že prostě tohle to úplně nestačí a spíš probíhají změny v rámci Bereku na půdě Evropské unie s nějakými doporučeními, ale není nic, co by bylo návodné, co by prostě řeklo, jak to změřit. Je tady ještě jeden dotaz. Aha, dobře, tak ještě jeden. To bude spíš komentář. Tak slyším se. Jo, já bych to chtěl spíš komentovat. Nebude to další dotaz, ale bude to koment přesně k tomuhle. To RFCčko jako takový není vůbec špatně. Špatně je to, že drtivá většina asi společností uživatelů si to vykládá tak, že to RFCčko slouží k měření propustnosti TCPka. Tak to není. Jo, ono tam specifikuje nějaký metriky, které jsou fajn, super. Dá se tím spousta měcí naměřit, ale to RFCčko neříká samo o sobě, jak skutečně jako naměřit tu propustnost. Upozorňuje na to, že existuje nějaký nástroj iPerf, ale dost dobře nespecifikuje, jak to vlastně měřit. Jo, protože ten problém nastane ve chvíli, kdy dobře, budu tam mít nějakou drobnou ztrátovost, ale já tam mám volnost v tom, že si můžu v podstatě určit, kolik třeba streamů toho TCPka tam pustím a v ten moment já dostávám naprosto rozdílné výsledky. To RFCčko správně říká, že všechny ty podmínky, za kterých jsem měřil, bych měl napsat do toho protokolu. To je všechno správně, to RFCčko je správně, ale špatný je ten výklad těch uživatelů, kteří si myslí, že to dává jasný návod na to, jak tím měřit propustnost. A tak to není. Tak díky moc za doplnění a díky moc za přednášku Zbyněk Kocur.